Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu For Play Thinker a mým hostem je Martin Semerád. Čau Martine. Čau Honzo. Na úvod s Martinem jsem se seznámil u filmu, kde jezdí s autama a jezdí prostě jak pán Bůh, aspoň teda v rámci mých toho, co já o tom vím, tak je to prostě úplně jak z jiné planety. O tom nám určitě hodně poví. A krom toho dřív závodil v autech všechny možné disciplíny, nebo bylo to určitě víc, to si nějak povíme. Okolo auty vlastně furt dál, v nějaký variantě, prostě s tou věnuje furt, je to asi primárně jeho život, ale dneska přijel elektrickým Mercedesem, což je super zajímavý. Tímhle začneme, jo, výborně. Jo, tak to je horká novinka, no, nějak prostě se nabídlo se auto za slušný peníze, nebudu nalhávat, že dotační systém v tom měl taky svoje prsty teďkon, takže jsem toho využil a chci to zkusit prostě na ty povinný dva roky a je to takový jako demo život s elektroautem, tak dneska jsem s tím měl poprvé, až jsem nakladno, tak jsem byl zvědavý, jestli dojedu vůbec a jestli dojedu ještě domů. A vypadá to, že jo, že mám ještě 150 dojezd, tak to by mohlo klapnout. A jo, hele, na zkoušku a za dobrý, byl to dobrý deal. A já obecně proti těm autům jako vlastně elektro nic nemám zásadního. Samozřejmě se můžeme bavit o tom, jak to je politicky jako tlačený a tak dále. Proti tomu bych asi mohl něco jako říkat, ale vlastně to auto mě neuráží. Obecně mě ta cesta neuráží a myslím si, že na denní ježdění to pro spoustu lidí může být vlastně jako ekonomická příjemná varianta. Ty jsi dělal nějaký test nějakých elektroaut ostatních určitě, že už jsi nějaký v ruce měl, že jo? Ne mnoho, musím říct, že vlastně jednou nebo dvakrát jsem to měl půjčený na víkend, to bylo teda strašný, protože jsem se rozhodl, že s tím pojedeme s paní do Českého Krumlova, kde tenkrát byla ještě jenom jedna elektronabíječka a během dvouhodinového obědu se to nabilo o 10 km, takže jsme zůstali na celý víkend v Českém Krumlově nakonec, ale takže to nebyla úplně příjemná zkušenost, ale jak říkám, to denní ježdění si myslím, že je o něčem jiným než nějaký dlouhý cesty, minimálně v tom mým případě, kde to je prostě maximálně do nějakých 150 km denně a pokud tohleto auto zvládne, tak vlastně si myslím, že na 90% mýho jako ježdění vlastně stačí. Yes. Ok, a pojďme teda na ten začátek. Zavodil jsi s autama, byl takový ten klasický začátek, motokáry a tak dále, nebo ne? Hele, nebyl. Já vlastně tím, že pocházím v fuzovkách ze závodnické rodiny, kde táta závodil během svého mládí, když já jsem se narodil v tom 90. roce, tak závodil pak ještě zhruba 4 roky, než mu vlastně došly finance a došli partneři a tak dále. Ten sport je samozřejmě extrémně finančně náročný, takže v těch mých 4 letech mám takový jako mlhavý vzpomínky na to, že jsem na něj někde koukal, ale vlastně potom začal až někdy, kdy zase na přelomu roku 2000-2001, což už mi bylo teda 11, takže tam už jsem jezdil s ním na ty závody a koukal jsem, pamatuju si to, bavilo mě to, fotil jsem a prostě všechno, co tam bylo okolo, tak mě bavilo. A to bylo teprve období, kdy jsem začal já trošku víc jako čuchat k těm autům nebo k těm závodům obecně. A až někdy ve 14 vlastně mě posadil do reálného auta, žádný motokárový průpravy, nic takového jako neprobíhalo, protože i ty motokáry, ať se to nezdá, tak jsou prostě jako drahá zábava a jeden takový malý závodníček tě prostě vyjde za tu sezónu jako na dost peněz. A takže až těch 14 až do reálného auta velkého a samozřejmě nějaký jako motokáry, půjčovnický a podobně, tak to jsme jako jezdili, to mě taky bavilo vždycky, takže nějaký jako vztah jsem k tomu měl a vlastně ještě jsem ve 3 letech jsem měl buginu, tenkrát od pana Havla, co tady vyrábí český buginy, takový malý a s babetovým motorem a to bylo jako skvělý, takže tam jsem se naučil trošku řídit v těch 3 letech nebo 4, ve 3 jsem šel poprvé na boudu, tak to mě nějak provází pak celým tím závodnickým životem a vlastně až do teď v té profesi v rámci kaskadéřiny. To je hezký. Když jsi začal ve 14 řídit, tak bylo to jako, že posadili do nějakého civilního auta, aby se jako naučili jezdit nebo do nějakého závodního, ne, kterého to bylo jedno. Na chatě nebo na chalupě, tak kousek od nás je táborské letiště, tak tam jsme jeli s máminem, tenkrát to byl Citroen Picasso, taková taky jako budka divná, vajíčko a jenom jsme jezdili tam a zpátky rovně a jenom mě učil brzdit a do toho řadit postupně dolů, což prostě nějaká jako synchronizace těch pohybů a jednotlivých úkonů, takže tohle bylo moje první ježdění a pak s nějakou tátou Felicí tréninkovou zase sériový auto posvařovaný ze všech různých jako barev těch blatníků a podobně, protože vždycky, když něco rozbil, tak tam jenom koupil rychle z vrakáče něco prostě, ať je to barva jakákoliv, takže s těma autíčkama jsem se jako učil na začátku, takže absolutně sériový a až vlastně někdy v těch 16 přišlo nějaký první závodní auto, kdy vlastně se otevřel i pohár mládeže v rally, což do té doby bylo něco nemyslitelného, že by si už v 16 mohl jezdit rally.
my jsme byli první ročník, takový jako zase demo, kdy to zkusil ten český svaz a vlastně tím jsme začali, pak už s reálnýma závodem. OK. A s jakým autem jste jezdilo? To asi nebyly jako nějaký jako high spec úplně auta? Ne, byly to úplně jako nejnižší třída, co je povolená, což znamená N1 tenkrát. To jsou vlastně na základě sériového auta postavený 1.4, takže v mém případě to bylo Volkswagen Polo 1.4, ale jako hezký závodní auto, funkční, takže věc, která jako držela, nikde tě zbytečně jako nevystrašila a nepadaly z ní kola, takže prostě v vozovkách bezpečná věc klecí a to bylo super. Předtím jsem ještě teda zkusil dvakrát nějaký okruhový závody, takže to byl ten úplný začátek, ale ve chvíli, kdy jsem si jednou prostě čuchnul k tomu rally, tak už jako nebylo cesty zpátky a úplně stejně to je u většiny lidí, kteří to jako zkusí. Jakože tak diametrální rozdíl v tom zážitku, nebo v čem to je? Hele jo, myslím, že v tom zážitku, v tom jako, ne, no asi i v tom adrenalinu, že prostě fakt jedeš po cestě, kterou jako neznáš, rozhodně ji neznáš nazpaměť, dneska už je to trošku jinak, ale tenkrát nikdo jako nekoukal na nějaký videa, aby se naučil tu trať nazpaměť, měl si to spolujezdce, takže fakt se spolíháš jenom na ten rozpis, který si napíšeš pár dní předtím, ta trať a ty podmínky, ta příroda ti vlastně furt hází nějaký... Doslova klacky pod nohy. Přesně tak, doslova klacky pod nohy. Bláto pod kola a podobně, takže v tomhle tom je to vlastně úplně jiný požitek, jak se říká, okruh jedeš tisíckrát jednu zatáčku a tady jedeš tisíc zatáček jednou, takže v tom je ten jako zásadní rozdíl. To je jako úplně jiný, no. Je to jiný. Je to jiná disciplína, ale rozhodně jako neznevažu ten sport vůči sobě, nebo ty sporty. To je jasný, každý jiný, každý má. Přesně tak, má svoje specifika, na okruhách musíš být prostě extrémně, extrémně precizní a hledáš vlastně ty poslední desetinky, setinky, což je to nejtěžší. V tom rally je to víc o nějaký improvizaci a vlastně nastavení toho tempa v průběhu toho závodu a víc tam bojuješ vlastně s těma podmínkama, než v úvozovkách s těma soupeřema, protože ty je na té trati nevidíš, jedeš prostě podle svého nějakého pocitu a tempa a vlastně bojuješ jenom s tou tratí, aby si ji projel co nejrychlejš. Masakr, no. Jako v rally autě jsem nikdy nejel, hrozně bych se nechtěl zkusit, protože vždycky vidím ty videa, to jsou prostě úplně jako nesmysly. Prostě. To napravíme. No. Ale jakože jsou mraky legendární videí, že jo, z toho rally, ať už ze starých, nebo i prostě současných, jednak jak se navzájem hlásí navigátor s pilotem, to je vždycky vtipný, ale občas prostě jako není mi jasný, jak když jedeš po něčem, co je jako cesta, na který je nějaký štěrk, jak tam vlastně jako se dá jako řídit. Když jedeš s normálním autem po lese, tak jedeš tak mega opatrně, aby si to neodřel, aby si nepíchnul kolo. Že? To je mi jasný, že tady je trošku pořešený jako líp. Ale stejně, prostě ten grip tam není žádnej téměř, nebo jako počítáš s tím, že vlastně jsi furt v nějakým jako smyku, takže to furt musíš jako řídit, vlastně furt balancovat. Jo, přesně tak. Záleží, jestli to je závod, který vyloženě je jako šotolinový, to znamená, že máš celý auto připravený, postavený na tu šotolinu v tom nastavení, že úplně jiný tlumiče, jiný gumy samozřejmě, drapáky, takže tam ten grip nějaký je, dá se to přirovnat třeba jako k jízdě s hřebíkama na sněhu, což je teda zase super specifická věc, takže vlastně nikdo k tomu úplně se jako nestáhne tu referenci, ale je to jako třeba 50% gripu, co máš jako na silnici, tak tady jakože něco relativně podobného a to auto tam vlastně jako funguje. A vlastně celý je to jenom o tom, že ty potřebuješ znát nějaký relativně konstantní grip, to znamená, že to klouže takhle a tak s tím autem pak zacházíš. Takže jako počítáš s tím, že to klouže buď víc nebo míň, anebo mega, ale prostě tak s tím autem potom jako zacházíš. A když jedeš vlastně asfaltový soutěže s asfaltovými gumama, asfaltovým nastavením toho auta a přijde na nějaký úsek, který je šotolinový, což třeba zrovna teď nás čekají v českém mistráku Hustopeče, což je krásný závod, ale je tam právě hodně těch šotolinových úseků, což je právě takový specifikum a hlavně a vlastně jako to krásný na tom závodě, tak tam to klouže extrémně. Protože ty máš auto nastavený na asfalt, jo, ale musíš tvrdý, s tím zvládnout. Jo, prostě jak kámen to auto, ty tlumiče nemají prostě skoro žádný chod na tom asfaltu nebo nějaký a na těch slikách samozřejmě, které nemají téměř žádný vzorek, tak samozřejmě jako žádný jako grip mechanický od těch gum úplně taky nemáš, takže je to celý o nějaký jako zase prostě práci, přizpůsobení se, ať už toho té rychlosti nebo toho stylu té jízdy, ale je to vlastně, to je ten zážitek, protože ty v tu chvíli seš ten jako muž a stroj nebo žena a stroj, je to jedno, kdo s tím zrovna kdo to řídí, ale tam prostě to máš ty v rukách a ty určuješ, co se s tím autem bude dít, v ideálním případě. Jasně. Libový, když začínáš se jako, no takhle, jsi malý kluk, chtěl bych začít závodit, dejme tomu, že máš možnost se k tomu jako nějak nachomejtnout, prostě podmínky tomu nahrávají, tak jak by se to začneš učit? Prostě vyjedeš někam do lesa a tam začneš jako drandit, nebo jsou nějaký přípravný akce, nebo dá se to vlastně učit? Hele, dá se
ty motokáry jsou jednoznačně jako, ať už pro jakoukoliv tu motoristickou disciplínu, určitě jako nejlepší průprava, protože ji můžeš dělat prostě od 3 let, ty děcka prostě jezdí po těch okruzích, učí se stopu, učí se, co je plyn, co je brzda, jak pracují s nějakou váhou toho auta, zatáčení a tak dále, vyrovnávání smyků, nedotáčivost, přetáčivost. A pak postupně jsou různé možnosti, jak i zase na nějaký třeba větší okruhy už do těch aut. I skrze ten náš projekt vlastně nám tam spoustakrát jezdí jako děcka v úzovkách od 10 až do 15 let, prostě, který nemůžou jinam, ale na tom okruhu prostě nepotřebuje žádný řidičáky a podobné věci. Takže tam se prostě učí i klidně jako ala autoškola, že nejdřív učíme řadit nejdřív a potom prostě začnou jako jezdit okruh a učíme i s nějakou stopu a rychlost a vnímání a tak dále, a zrychlujou. Prostě učí se ovládat to auto co nejrychlejší nebo co nejlíp, ale jo, těch možností je jako vícero vlastně. Myslíš, že teda jako reálně jako dobrý přenos té motokáry potom do těch větších disciplín, jakože je to prostě podobný? 100%, je to furt fyzika, takže jako ty si jenom musíš uvědomovat, s jakou fyzikou, s jakým autem, s jakou váhou pracuješ a to nějakým způsobem reflektovat v tom, jako co řídíš potom dál. Ale zároveň jsem ještě zapomněl zmínit, že třeba i ty dneska jako simulátory, prostě virtuální závodění, dneska je to na takové úrovni, že v tom jsou jako dneska už relativně profíci lidi, co to jako se tomu fakt věnujou a točí se v tom relativně velký peníze. A i to je jako skvělá škola. Vlastně nedávno jsem zpětně nad tím přemýšlel, že vlastně mě vždycky víc šla právě ta šotolina třeba a sníh a podobně, což pro nás, pro Čechy, je absolutně jako mimo, protože v Čechách není jediný šotolinový závod. Jak jsem říkal, ty hustopeče jsou nejvíc šotolinový, ale furt je to asfalt, kde je třeba 10% jako těch úseků šotolinových. Ale mě to vždycky šlo víc na těch nespevněných površích, kde to auto se víc jako klouže a je to víc takový pocitový. A vlastně jsem došel k tomu, že možná mě to naučilo jako Richard Barnes Rally, který jsem od 12 let jako mastil na klávesnici a tam jsem začal vnímat vlastně, co se s tím autem jako děje, jak ho řídíš v těch smykách a podobně, takže úplně vlastně jako pakárna, ale myslím, že vlastně tam jsem dostal docela jako dobrý cit k tomu a s mým bráchou je to úplně to stejný, ten jako po mně, já už v té době, kdy jsem najel brácha nebo začal jezdit von, tak už jsem měl volant teda, už to nebylo na klávesnici, ale taky vlastně od malička mastil prostě různý tyhle ty simulátory a vlastně hned od první chvíle, kdy sednul do nějakého motorizovaného auta v reálu, tak prostě jako nebyl ztracený. Jako vůbec. Hustý. Ale máš nějaký simulátor, který bys teda doporučil? Ale brácha staví simulátory, takže mu napište, on má rád něco postaví, ale... Takže úplně jako vyloženě takovou tu věc, do který si sedneš, jak máš jako auto. Ten to dělá komplet na zakázku, jako moc hezký věci, sám jeden od něj mám, neplatil jsem teda ho, vyměnil jsem to za svou starou dvojkovou oktávku, takže zhruba v takové hodnotě ty simulátory potom jsou. No. Yes. A z těch her, které se hrajou, jsou nějaký, které jsou jako reálnější, jsou víc arkády, máš nějakou, která za to stojí? Hele, určitě já musím opravdu lobovat furt za ten Richard Barnes Rally, což je hra ze někdy z roku 2005 možná, ale furt za mě třeba fyzikálně je to jako nedostižný. Okay. Existuje kolem toho obrovská komunita, která furt jako do toho vyrábí auta, tratě nový a tohle, takže vlastně na nějakým základním fyzikálním modelu z těch let, tak vlastně furt se na tom staví vlastně dál a furt to funguje, furt to lidi hrajou. A co se týká těch rallyových her, tak určitě tadle. A potom samozřejmě vychází spoustu VRC, nový pro EA Sports a tak dále. Nemám je tolik najetý, přiznám se, teď když na tom simulátoru jezdím, tak spíš tam trénuju ty okruhy, protože to používáme v rámci Drivers klubu spíš na to právě přípravu, když někam jedeme s těma klientama na ty okruhy. A na to zase jsou jako Assetto Corso, výborná hra, zase dá se tam stáhnout i Mosta Brno a různý typy aut. A vlastně ta fyzika je dostatečně dobrá na to, aby si člověk tam předtím, než jde na nějaký reálný okruh, kde bude prostě trávit 1-2 dny, tak už si najezdí ten okruh s tím relativně podobným autem, a naučí se stopu a ušetří prostě půl dne, než se v reálu učil ten okruh a tu stopu a tak dále, brzdní body. Takže tohle všechno se dá naučit dopředu dneska už a ušetří ti to nejen ten čas, ale hlavně jsou to prostě prachy. Protože no jasně, pokud tam máš 2 dny a půl den by si zabil v úzovkách tím, že se učíš tohleto. Absolutně a ten půl den na tom okruhu samozřejmě záleží na autě, ale prostě stojí to jako randa. Jasně, hustý ty brďo. Takže EA Sports, ty, nebo jak se to jmenuje? Jo, asi to Corso na okruhy bych doporučil a Richard Barnes Rally starou klasiku na rally, když se chce někdo víc klouzat. Sledoval jsi někdy ty mistrovství světa v tom, nebo takovýhle ty události, byla nějaká jako pseudo-olympiáda v těchto těch hrách, tohleto? Přiznám se, že ne úplně detailně, vím, že existují i hezký projekty tady v Čechách, teďkon nechci, jo, jmenuje se, no ty vole,
No, to je jedno. Existují hezký projekty tady v Čechách, který občas zahlídnu, ale že bych úplně to sledoval, to ne. Nejsem ta generace ještě, kterou baví koukat na to, jak někdo hraje. To já už nejsem, mě jako bavilo hrát, ale koukat na to, jak někdo jiný hraje, to jako ne. Takže to mě minulo, to vidím u toho bráchy třeba, který je o 10 let mladší, tak ten jako tohle dělá, nebo i pak začal sám streamovat, jak hraje a tohle. Tomu nerozumím, takže to úplně můj šálek čaje není. Ale zároveň vlastně mě ani to reální koukání, že bych jezdil na závody se zas tak často jako koukat jako divák, úplně to jako není moje jako preferovaný způsob, jak strávit víkend, takže spíš mě to baví za tím volantem. Tomu rozumím, jako já jet se podívat na zápasy na gala večer taky nepojedu, protože už jsem byl na tolika za celý život, tak je jasný, že potřebuješ nějaký filtr a spíš to dělat, než na to koukat. Tak tam máte aspoň dobrý jídlo a pití, ne, když už nic jiného. To na tom rally na těch závodech moc není. Taky to nebývá pravidlem úplně. Tak je co zlepšovat, evidentně. vždycky. Yes. A okay, závodil jsi teda v jakých disciplínách? Začal jsem s těma okruhama, kde jsem odjel, myslím si, že jenom dva závody vytrvalostní, tenkrát v týmu Tondy Charouze, což byl prostě jako největší tým v Čechách. Což bylo vtipný, protože jsme tam měli jako opravdu, oni jezdili DTMka a prostě ty nejvyšší, nejrychlejší, nejdražší auta, které existovaly, a mezi nimi jsme se tam courali s tou naší Fiestou, tenkrát 1.4. Do dneška to auto mám teda a používáme ho na akademii, ale v rámci toho týmu tak si měl prostě ty fyzioterapeuty a nutriční specialisty a všechno, že jo, a my tam prostě 16-letý kluci, který nejradši by si vzali kolu a bagetu a byli v pohodě, tak jakmile by si šáhnul do ledničky pro perlivou vodu, tak hnedka si dostala přes prsty a ne, ty si řidič, tak ty si dáš neperlivou vodu, okay. A tady máš jako mističku 4 těstovin a to si dáš před závodem a takovýhle, tak to bylo vtipný, protože si můžu prásknout, že právě Tondy syn Péťa Charous tenkrát tam byl s náma v tom týmu, my jsme byli vlastně ve třech, jsme se střídali při tom vytrváku, tak ten právě dělal to, že večer, když se pak nikdo nekoukal, než jsme odjížděli na hotel, tak si nabral z té ledničky ty bagety a po nocích se tam s nima ládoval, aby dohnal ten deficit kalorický, ale to bylo super. Rád na to vzpomínám v tomhle tom smyslu, že to bylo opravdu být součástí jako obřího týmu, super profesionálního, který fungoval dlouhou dobu, ale jak říkám, potom jsem prostě zkusil rally a to prostředí a tím, že jsem v tom vyrůstal skrz toho tátu, tak to prostě byla absolutní srdcovka a už se mi zpátky nechtělo. Zpátky jsem se dostal vlastně až po tom, co jsem zase ukončil tu rallyovou kariéru, tak teďkon zase naopak toho času trávím víc na tom okruhu a zase musím říct, že mě to strašně baví a nacházím v tom vlastně jiný věci, než byly v tom rally a vlastně ta práce s těma klientama je na těch okruzích mnohem jako jednodušší ve smyslu, že tam je víc věcí, co můžeš řešit. Na tom rally je to většinou o tom, že toho člověka posadíš do toho připraveného auta, vyšleš ho na tu tráť a tam už je to na nich, na té posádce. Jasně. Když to tady vlastně furt můžeš něco řešit, furt můžeš zlepšovat, vidět onboardy, porovnávat, prostě tahle ta práce pro mě, mám tam takový jako větší využití s tím. Když půjdeme dál, zvedneš tu opěrku, A v tom rally si udělal kolik závodů? Nebo nějakou sezónu, dvě, tři? Ale v rally nemám to spočítaný, někde jsou nějaké statistiky. Já jsem jel vlastně dvě sezóny v tom poháru mládeže s tím malým autem. Pak jsem rovnou v těch 18 přesedlal vlastně tenkrát do toho vlastně úplně nejsilnějšího, co šlo, což bylo to Mitsubishi Lancer, ty nejvyšší třídy. A zase sotva jsem dojel půlku té sezóny od těch 18 dál. Tak hnedka další rok vlastně jsem se dostal do mistrovství světa, tam jsem odjel 3 roky a pak rok v Čechách, takže jestli to dohromady je 5-6 sezon, vlastně od těch 16 do 22, jako žádná úplně dlouhá kariéra, ale stihlo se toho relativně hodně, protože ten nástup byl opravdu jako raketovej, dneska zpětně viděno, si myslím, že jako chybně až, jo, protože prostě v těch... Mě bylo 18, když jsem nastoupil do prvního závodu v mistrovství světa, do kterého jsem se dostal vlastně taky relativně náhodou, ale to bylo jako skoro brzo. Málo zkušeností a vlastně tě prostě hodí do moře a plav. No, tak chvíli jsem plaval, ale ne dlouho. Zase na druhou stranu, mistrovství světa je jako asi velikánský podnik a nevím, jestli vlastně těch šancí jako může být víc, jako když náhodou jako přijde, jestli není vlastně lepší teda vzít, i když to není úplně ideální timing, ale... Hele, určitě, je to tak, jako zpětně viděno. Z mýho pohledu, když vím, jak to všechno jako dopadlo, celá ta kariéra a tohle, tak samozřejmě řeknu, že to bylo brzo a že jsem potřeboval víc času na všechno a tak dále. Na druhou stranu přesně, když jakýmukoliv mladýmu klukovi dá šanci, hele, teď si vyhrál tady nějaký jako výběrový řízení a můžeš jet sezónu mistrovství světa zadarmo, tak jenom blázen by řekne. Ale prostě vydrželi jsme tam 3 roky,
zlepšoval jsem se postupně nějak, nějaký výsledek jsme tam taky udělali. Doteďka v CVčku mám všude napsaný, že jsem nejmladší vítěz závodu mistrovství světa v třídě pro dušní vozu, což už mi nikdo nikdy nesebere, protože ta třída se zrušila potom, takže to si tam jako držím, to jsem rád, ale vlastně jako dalo se toho asi dokázat víc a ten potenciál byl větší, než ve finále jako se využil. V rámci jakého týmu jsi tady jezdil ten svět? Já ten první rok, co jsme to dostali zadarmo, tak jsem vlastně vyhrál výběrový řízení od Pirelli, a takže jsem v rámci tohle pneumatikářské značky, tak byl tým vlastně 5 lidí, který oni takhle těma jako výběrovkama vybrali ze světa, takže jsme tam byli já, Finn za Evropu, pak tam byl Jihoafričan, Novozélanďan, Kypřan, ještě možná někdo, 5 aut. A to jsme jeli vlastně v rámci tohohle z toho Pirelli Star Driver týmu, takže to bylo jako obrovská zkušenost, zároveň vlastně máš 5 týmových parťáků, takže stejně jako jestli sleduješ Formule 1, tak víš, že největší soupeř je vždycky tvůj týmový parťák, protože ten jediný má stejný auto, takže tam záleží, jestli přesně proti němu jako seš lepší nebo horší a podle toho se jako vyvíjí všechno ostatní. A tady taky, takže tam bylo dobrý, že já tam byl jako regulárně absolutně nejmladší v těch 18 letech, vlastně mladší ani nemohl být tenkrát jako člověk na mistrovství světa. A nějak se nám tam jako docela dařilo, takže se nám povedlo vlastně na to navázat tím, že jsme pak další 2 roky jeli s vlastním soukromým týmem, že zkrátka táta dal dohromady nějaký partnery a mohli jsme pokračovat v tom. Ten poslední, ten třetí rok se povedlo právě vyhrát i ten jeden závod ve Švédsku, což bylo fantastický. A na konci roku jsme, myslím, skončili 4. celkově, což byl úspěch relativně, ale vlastně poslední závod, tak já jsem odjel druhej v Anglii a po závodě, tak když spočíš body po té sezóně, tak jsme si mysleli, že jsme třetí, takže jako bednička a vlastně druhý vícemistr světa, tak už jsem to psal někam na Facebooky, teď mě oslovujte druhý vícemistr světa a nic jiného. No a jenže po tom závodě ještě jsou takzvaný rozebíračky, to znamená něco jako dopingovka, ale pro auto, okay. Takže nám to auto začali rozebírat a spoustakrát nám ho rozebírali, měli jsme fantastický tým techniku a tohle, takže já jsem měl absolutní důvěru, že tam jako rozhodně není nic špatně a proto už jsem psal ty posty a tohle z toho. No a nakonec přece jenom našli nějakou podložku na tlumiči, která měla prostě asi o centimetr víc, než měla mít a z toho závodu nás nakonec vylili a tudíž jsme skončili 4. Takže tenkrát vlastně my jsme měli i navázaný nějaký partnery na ten další rok, pokud se nám podaří být do toho 3. místa celkově za ten rok, což jsme nakonec nebyli a vlastně tím pádem celá anabáze mistrovství světa skončila takhle jako trošku neslavně a hořce, protože pak jsme prostě měli už finance jenom na to jít zpátky do Čech a to taky nemělo teda pak dlouhý trvání. No. A s jakýma automa jste jezdili ten svět? S těma Mitsubishi právě. Jo, ten první rok s tím Pirelli jsem jezdil, jo, Mišáka, tenkrát to byla první rok, co jela Evo 10, ta poslední generace, co existuje do dneška, ale byl to první rok toho auta, takže strašně moc jako technických problémů a dost jsme na to trpěli celý ten tým. A potom ty 2 roky jsme jeli s naší Evo 9, což byla ta generace předchozí. Ale vyzkoušený auto. Vyzkoušený auto, všichni vlastně považovali za lepší auto, že ta 10 už nebyla úplně ono, trošku se to odlišilo koncepčně od těch původních modelů. A to bylo skvělý auto, taky máme ho v týmu do dneška, to auto nedám na něj dopustit, je to skvělý kus techniky. Taky může, že ty auta přežijou tohleto? No tak nejsou to přímo ty kusy, teda, který jsme jezdili v tom světě, hodně se jich rozbilo samozřejmě, technicky to dostává strašně zabrat, ale furt těch aut je relativně dost, tak nějaký se mi podařilo ještě jako vyzobnout a držím ho furt v garáži, zároveň ty auta rostou na ceně docela brutálně, protože moc takovýchhle hezkých nebo technicky dobrých aut se dneska už nevyrábí, obzvláště v té 4-kolce, takže ty auta lezou nahoru a občas člověk čumí, co tam na těch bazoších jako se objevuje za ceny za takový auta. No to jo, jako nesmysly. A ještě fungování toho mistrovství světa, měli jste teda tým a bylo tam to stejné, jako když jsi zmiňoval předtím, když jsi ten vytrvalostní závod, jakože fyzioterapeut, výživa, tyhle ty věci, nebo naopak trošku punk? Absolutně punk. V tom rally tohle to moc nejede, ono, když se podíváš i, ale nebudu jmenovat jako to, ale jakože v rally nemusíš mít úplně jako nutně atletickou postavu, tam je to trošku jiný, jo. Ale ten rozdíl ve váze není až tak zásadní. Není zas tak zásadní, jako nějaké je, ale ne zas tak zásadní, ale tady se to jelo jako výrazně menším.
prostě náš rodinný tým, tak byli, jsme byli rádi, že tam jsou mechanici nějaký, kteří se o to auto postarají. A pak tam byl táta, který řešil ty věci okolo, manažoval. Máma, která možná i vařila tam všem ostatním, dělala catering, takže to bylo ve výrazně menším. A to rally je takový v úzovkách jako špinavější to prostředí. Přece jenom prostě celý den trávíš v tom autě vlastně někde, do toho servisu se dostaneš jednou, možná dvakrát za ten den, když to jako je takhle nastavený, ale jinak seš furt v autě a je to o gelíkách, co máš sebou jako a camelbagu s nějakým jako jonťákem, takže tam jako na tohle se moc nehraje. Nebo nehrálo v našem případě. Dneska je to možná zase jiný. Možná jo, to je hustý prostě. Masakra, jaký byli parťáci z jiných zemí? Hele, super. Každý, že jo, prostě přesně jako Jihoafričan, Novozélanďan, různý nátury, různý jako kulturní šoky, ale všichni byli fajn. Samozřejmě, že jsi tam cítil tu jako rivalitu a jako všichni chtěli být nejlepší z toho našeho týmu. Ten náš finský kolega, tak ten byl jednoznačně jako nejrychlejší ze všech, ten prostě měl najeto a měl zkušenosti a byl prostě rychlej. Všichni ty Finňáci jsou vždycky rychlí, prostě to není náhoda. A všichni ostatní jsme tam teda tak pak jako se snažili nějak motat. Na druhou stranu ten Finňák zase nebyl zas tak jako, že by dojížděl po každý. Mm-hmm. Takže tam byl i prostor pro nás, že vlastně jako ten výsledek třeba vlastně ve finále jsem za celý ten rok zajel tenkrát nejlíp já právě v té Anglii ten první rok, kdy jsme dojeli třetí a vlastně to byl jako nejlepší výsledek za celý rok toho týmu nebo jednotlivých těch jezdců z toho týmu, takže jo, hele, bylo to super, jakože čím víc lidí tam máš, můžeš s nima sdílet tu jako zábavu. A říkám, bylo mi 18, 19 ten rok, takže být tam jako s klukama, kterými je 27, 29, 30 a mají za sebou už jako spoustu, tak i od nich se spoustu naučíš a já na to hrozně rád vzpomínám. Bylo to jako super období. Pecka. Furt to platí, že severani primárně teda Finové jsou prostě v tomhle tom dobrý? Furt to je? Jo, furt to platí. Trošku se to vyrovnalo tím nástupem tenkrát Sebastiana Leiba Francouzů, kde ta asociace vlastně francouzská do toho hodně tlačila, byla schopná vychovat prostě mladý kluky. Francie vždycky spíš byla jakože asfaltová, naopak Finové, Skandinávci vždycky jako šotlinový a tím, že většina závodu toho mistrovství světa se jezdí na těch nespevněných površích, že to je třeba jako 70-30 asfalt vůči, respektive šotlina vůči asfaltu, tak vlastně vždycky byla výhoda spíš u mě na té šotlině. A to se pak změnilo právě s příchodem toho Sebastiana Leiba, pak Ogiera, vlastně Francouzi drželi jako mistrovství světa v kleštích jako 20 let skoro. A až teď, když se na to vykašlali oba dva, tak tam zase je prostor pro další. A právě poslední dva roky vyhrávají Finňáci, nebo vyhrál jeden konkrétní Finn Calero Vampera, 25 letej dneska, takže jako zase nejmladší vítěz ever. Ale to Finsko je specifický asi tou tradicí. Prostě Flying Finn je věc, kterou jako znají všichni a už od 70. let. A ty tratě tam jsou jako extrémně rychlí, což vlastně vždycky ti trošku usjednodušuje tu adaptaci na ty pomalejší třeba charaktery tratí, protože vždycky je jednodušší jít rychle do pomala než v obráceně, protože prostě ten odhad máš jako hotový na tom rychlém, takže v tom pomalém seš si jako vlastně víc v pohodě. Víc v pohodě, víc si věříš, máš větší kontrolu. Když jsi zvyklý třeba jako na Kypru, kde jsou extrémně jako twisty, zatáčky a tratě a charakter tratí, tak pak přijdeš do Finska a tam je to prostě tyhle široká, ale v lese a prostě letíš tam furt, prostě průměrná rychlost v tom Finsku bývá kolem 140 km za hodinu, což je prostě strašně. A tak to je jako těžší samozřejmě tam jako věřit tomu, že tam můžeš zatočit takhle rychle a no, že to auto to jako zvládne. Takže proto ty Finové si myslím, že vlastně jako v tomhle tom jsou a byli vždycky nahoře. Spomněte, že já jsem sledoval Formuli, což je teda sakra dávno, tak Mika Häkkinen podle mě tenkrát hrát byl taky Fin, že? Takže i na tom asfaltu měli úspěšný lidi, jo, určitě. To jsem vlastně jako já nikdy nepochopil, protože ty okruhy jsem pak už tolik jako neřešil, ale že vlastně i ty Finňáci mají hodně těch okruhových jezdců. Ať už to byl Häkkinen, Kovalainen, Kimi Räikkönen, vlastně spoustu pilotů, kteří i na tom asfaltu, na tom okruhu dokázali se dostat až do Formule 1 a zároveň mají ty super, super talenty na to rally, takže tam je to jako hodně, hodně orientovaný asi na ten motorsport a mají tam prostě nějaký okruhy, kde se to jako učejí, protože ty silnice tam mají jako povětšinou jako šetolinový, no, takže nevím, kde tyhle kluci k tomu přišli, ale možná to mají prostě jako v DNA, v krvi a možná, že právě tím, že
se v mládí naučí jezdit na těch šotolinových rychlých cestách, tak pak přejdu na ten okruh a to je to vlastně bohra. Mám kamaráda Fina, zápasníka, a ten, jak jsem se tady na tu otázku ptal, mi říká, no to je proto, že u nás prostě napadne sníh a je tam skoro celý rok a furt někde kloužeš, jdeš prostě nakoupit a kloužeš se, takže jsme zvyklí. Že to je o tom citu s tím autem vlastně a pak je ti jedno, na čem jedeš, s čím jedeš. No, vlastně jako i běžný člověk, co si jde nakoupit, tak vlastně umí řídit, protože někdy nedojel. No. Jo, to je klasika, se vždycky říká, že když jedeš ve Švédsku nebo ve Finsku závody, tak při těch tréninkách tam často tě prostě předjíždějí ty starý Volvo a kombíky, protože zrovna pošťák spěchá, aby něco odvést, tak prostě na hřebíkách a pálí to tam a ty musíš uhybat každému. Je to sranda. Tohle je výborný. A pak jste teda šli po mistrovství světa do Čech na jednu sezónu, pořád s Myšákem. Furt s Myšákem, stejný tým, stejný auto, ale prostě než to jako skrčovat úplně, tak jsme prostě chtěli zkusit sezónu tady v Čechách. Což nebylo jednoduchý, protože já jsem v těch Čechách za stolik toho neodjel vlastně sezónu a půl s tím malým autem a půlku sezóny s tím Mitsubishi od těch 18 dál. A pak už jsem šel rovnou do toho světa na ty 3 roky, takže ta neznalost těch tratí v Čechách je dost jako znát, protože všichni ty, co se jako soustředí na ty Čechy, jezdí ten český mistrák, tak jezdí prostě 20 let a ty tratě se za stolik neměnějí a to je jako strašná výhoda samozřejmě. Pokud tu trať znáš, ten závod jdeš poprvý nebo podruhý, je prostě jako velký rozdíl, ať už v té rychlosti, anebo musíš trošku riskovat, aby si se jim vlastně dorovnal a to je pak triky. A to byl vlastně i ten můj případ, prostě, že od začátku jsme jeli nějak, zlepšovali jsme se furt, ve finále v půlce sezóny jsme bojovali vlastně o titul tady v té naší třídě s těma klukama, kteří to tady jezdili prostě nějakou delší dobu, což bylo super, ale zkrátka to vedlo k tomu, že jsem jako tlačil až moc a prostě dřív nebo později se to jako nemusí povést a pak je to jenom o tom, jak zrovna je situovaný to prostředí, kde tu chybu uděláš, jestli z toho bude jako odřený auto, anebo prostě z toho bude nějaký velký průser, no. Což prostě v mém případě byl velký průser. OK. No, když jsme u tohohle toho právě, je jasný, že asi i na okruhu samozřejmě se dějou nehody, mám pocit, že v tom rally asi o trošku víc, nebo aspoň tam je tak působí, protože prostě je to na šatolině, není to vlastně na něčem rovným. Jak moc si tohohle toho měl a jak moc vážný? No, tak určitě na tom okruhu asi není možná míň těch nehod, ale jsou prostě v bezpečném prostředí, to znamená únikové zóny, všude bariéry, nějaké prostě věci, které dělají tu trať bezpečnější i pro případ nějaký havárie. To v tom rally samozřejmě nemáš, tam prostě jedeš na přírodní trati, kde máš prostě stromy, baráky, všechno. Takže vždycky, jak jsem říkal, záleží na tom, kde se ti ta chyba stane nebo kde ji uděláš a pak jestli je tam louka, tak dobrý, tak v pohodě asi, ale když tam bude strom, tak je to prostě špatný. Ty nehody se nevyhýbají asi žádnému jako pilotovi, který se snaží nějakým způsobem zrychlovat a podobně. Ale já jsem těch nehod měl jako víc, než by bylo asi zdrávo. Tlačil jsem na to zase tím, že jsi mladý prostě a chceš jako vlastně rychle nějaký progres tohle, tak jsem těch nehod měl dost. A vlastně ta nejvážnější byla ta poslední na té rally Bohemia, kde prostě jsme šli ven ve velké rychlosti, trefili strom a ten spolujezdec to jako nepřežil. No. Takže tím skončila ta kariéra, nebo tam jsem si řekl, že prostě to už jako dál nejde a nechci dál tohle to riziko podstupovat, ať už jako vůči sobě nebo o komukoliv jako jiným. No. To je masakr, ty vrno. No, jako není to věc, o kterých bych jako rád a často mluvil prostě, jasně. Ale jako když se kdokoliv zeptá, proč si přestal závodit ve 22, jako když vlastně většina lidí teprve třeba začíná, tak jako nebudu říkat, hele, došly prachy, tohle, ale prostě jako měl jsem takovouhle vážnou nehodu a v tu chvíli jako samozřejmě dojde, že to není jenom sport a není to jenom jako zábava a adrenalin, ale je to prostě i samozřejmě velký riziko a pokud nemáš tu hlavu, jako jsem já v tu chvíli asi neměl na to, že bych si dokázal přesně vyhodnotit, kde to riziko je a kde není, tak prostě to radši nedělej. No. Jako tenhle sport je nebezpečný, prostě chce, nechce. Údajně to hláško Ernesta Hemingway, já furt nemyslím, že to pravda, ale mám hrozně rád, že sporty jsou jenom box, motorismu, zahorolezectví. Myslím, že tak nějak to bylo postavený. Jo. A hrozně s tím souhlasím. Prostě, jakože je to samozřejmě čím tím bezpečnější, než to bývalo před rokama a všechno. 100%. A stejně se to děje, že jo? Stejně se to děje. Loni vlastně zahynul kamarád z mistrovství světa, který byl v továrním týmu a s továrním autem testovali před závodama loni v Chorvatsku a prostě jenom se sklouznul autem ven a trefil nějaký ohradník od nějaký koňský před něco a vlastně mu to vlezlo do auta okýnkem a trefilo to do krku. Jako něco, co se prostě statisticky nemůže stát téměř a prostě někde to tam je jako napsaný a
a těžko s tím něco jako dělat, no. V jaké rychlosti byla ta nehoda třeba? Neumím říct. Jako, ty, když závodíš, tak nekoukáš na tachoměr moc. To je jasný, prostě se to je jasný. Vnímáš, prostě potřebuješ očima vnímat ty věci okolo a vnímáš to spolujece, takže na rychlost nekoukáš, ale v absolutně plásnu jako 120, něco takového jako no, to, rychlosti. To je hodně, jako no. Pětka, no. Jasně. Píči. Ok, no potom přišla prostě ta pauza, protože jestli tohle stane ve 22, tak můžeš mít silnou palici a chceš, ale to ti jako schroupne. To tomu jako úplně rozumím. No, já už rok předtím jsem měl jako větší nehodu, taky při testu právě, taky jsme zalítli někam do lesa prostě na vodě, zase jsem prostě blbě něco odhadnul a to. A tenkrát se nám nic nestalo, já už jsem tenkrát říkal, že na to seru, říkal jsem, hele, já už tam nesednu, tohle je prostě zbytečný, ale prostě nic se nám tenkrát nestalo a prostě po 14 dnech se otrkáš, říkáš, tenkrát jsem ještě jezdil ten svět, tak si říkáš prostě, hele, tak jako... Nehody se stávají, my jsme to zvládli, jako nic se nám nestalo, auto to odneslo teda dobrý, ale jako jedeme dál, prostě nebudem tady stahovat prostě trenky a pak, ale když už na to přijde a prostě fakt se stane něco fatálního, tak jako záchceš od toho sportu vlastně jít co nejdál, protože každý, koho potkáš, tak ti to prostě vlastně jako připomíná, i když jako nechce, ale už ho vidíš jenom a víš, že prostě jako to si asi tak jako teďkon říká, když mě vidí, vole, první, co mu vyjede, prostě je tady jako nějaká jako hrozná nehoda a bylo to v rámci té komunity bylo vlastně těžký. Nicméně já jsem pak ještě chtěl zkusit, vlastně jsem zkusil jeden závod, což se jelo hnedka na začátku dalšího roku, takže zhruba po 6 měsících v Rakousku. No a tenkrát tak jsem si to chtěl zkusit, první den jsme nějak odjeli, ale druhý den večer padla jako hrozná mlha. A já jsem si prostě řekl, že tady jako rozhodně jako nechci závodit a i když pojedu pomalejš, jakože teda jako rozumně, no tak stejně furt prostě v té mlze zapneš rampu, což prostě ještě horší vlastně bílá zeď v tu chvíli, takže nevidíš nic a když pojedeš pomalejš, tak furt riskuješ, takže zpětně jsem si tohle z toho připomněl, když jsem viděl film Rivalové z Niki Lauda a James Hunt, jak tam Niki říká, že na tom Nürburgringu tenkrát jak začalo pršet, že už je to moc, že to je riziko víc než 20% a že do toho nejde, všichni ho přehlasovali, dělali si z něj prdel, ale tenkrát vlastně mně se stalo to stejný, že jsem si řekl, že prostě tohle mi za to riziko nestojí a nejenom kvůli tomu, že bychom my mohli někde bourat a že by někdo zase mohl přijít jako k úrazu, ale i kvůli tomu autu, prostě stojí to prachy a nechceš prostě jako riskovat kvůli desetinkám vteřiny někde něco, že prostě vylítneš a to, takže tenkrát jsem si to vyhodnotil, nikdy předtím se mi to nestalo, neznám moc případu, že by se to někomu stalo, že by někdo vyloženě jako odstoupil, protože se posral, ale prostě v tu chvíli jsem si říkal, že ne, že jako radši to tady zabalíme, nikomu se nic nestalo, auto přežilo, já si to vyzkoušel a vím, že mi to stačilo, jakože jednou za rok si to auto neskapučím, ale jako žádný pravidelný velký závodění už ne. A brácha v té době závodil? Ne, bráchovi tenkrát, ježišmarja, jestli mu bylo, mě bylo 23, tak mu bylo 5, ne, to asi mu bylo víc, promiň, 2001 se narodil, takže 10, 12, jasně. Něco takového. Takže tenkrát ještě ne, ten začal závodit až někdy v 16, podobně jako já, takže tenkrát ještě ne. A jak dlouho jsi měl teda pauzu bez závodění? Já si myslím, že zase asi ten rok, vždycky na konci sezóny, od té doby každý rok se snažím si půjčit prostě nějaký auto na nějaký dva exibiční závody, co se jezdí setkání mistrů v Sosnoví na autodromu, což je takový prostě paralelní závod mezi těma lidma, mimo jakýkoliv šampionát, prostě zábava, exibice. A zároveň pražský rally sprint, což je můj jako domácí závod, na který jsem chodil opravdu od malička, ať už táta jezdil nebo ne, a tak tam vždycky si nějaký auto půjčím a svezu se tam a je to vlastně jako naprostá euforie, která mi stačí zase na ten celý rok dál, takže jako vždycky, a zároveň samozřejmě stojí to prachy, takže musím zase šetřit další rok, abych si to mohl dovolit, ale to mi jako stačí, ale jednou za rok tu helmu takhle jako na to rally oblíknu. Jinak v rámci těch okruhů se stane, že nám třeba chybí do týmu někdo, no tak si teda vezmu tu jako helmu a kombinézu a svezu se a mám z toho radost samozřejmě, když bych potřeboval, aby se to spíš komerčně prodalo ty místa, ale tak když se nedá nic, tak se taky zařídím. Jasně, takže teďko máte Drivers Club, se jmenuje společnost, řeknu, která teda dělá to, že jednak učí lidi řídit, druhá, která organizuje nějaký závody, děláte nějaký tým, něco takového? Jo,
podstatě to vzniklo potom, co jsem ukončil tu kariéru, tak jsme založili Driving Academy, tenkrát se to jmenovalo. Dneska jsme to přejmenovali rok zpátky na Drivers Club, protože dneska už těch věcí zastřešujeme mnohem víc, takže z toho Driving Academy, který bylo vyloženě o tom, že děláme nějaký jako pokročilý řidičský kurzy na okruzích, což znamená, že po autoškole by člověk standardně měl třeba na kurz bezpečný jízdy, na kluzní plochy a tohle, což si myslím, že je takový úplný základ, který i v některých zemích je jako povinný po tom řidičáku, tak my jsme udělali takovou nadstavbu na to, říkáme tomu kurz sportovní jízdy, ale ve finále je to vlastně nějaká alternativa, kdy nepoužíváme kluzní plochy, ale snažíme se tě dostat do toho, že jdeš na tu hranu toho auta, aby si pochopil, co se děje za ní a byl schopný nějak na to reagovat, když se ti to stane v tom běžném provozu. Samozřejmě někdo tam jede jenom se vyblbnout a nechce řešit nic, co by aplikoval do běžného provozu, protože tam se tam jezdí s mykem tam a zpátky a je to v pořádku, protože zase si myslím, že vyřádit se tam je lepší, než pak dělat bordel někde jako na parkovišti u Teska, ale takže těch důvodů, proč tam ty lidi jezdí, je vícero, ale vlastně takhle to začalo, že jsme chtěli prostě předávat i naše zkušenosti, nejenom já, ale i ostatní moji jako kolegové, který mají nějakou historii a zkušenosti z rally nebo z okruhu, tak jsme zkrátka dělali instruktory a tímhle způsobem jsme jako začali rozvíjet ten projekt Driving Academy, ale pak jsme vlastně zjistili, že se nám ty klienti tak jako nějakým způsobem vyvíjejí a dorůstají do toho, že už je třeba nebaví jenom to jako učení se a volné jízdy a trénování, ale už by třeba chtěli i začít jako trošku jako kompetici a měřit časy a tohle z toho. Ale zase na to nemají auto, nebo nechtějí používat to svoje už na ty závody, takže jsme pořídili nějaký naše jako závodní autíčka levnější, který jsme mohli začít půjčovat a vlastně dneska děláme víceméně skoro všechno od těch kurzů z té sportovní jízdy, respektive i tu bezpečnou občas děláme, až po ty vlastně amatérské závody a furt je kam růst, že bychom chtěli třeba za pár let asi jezdit už nějaký oficiální závody a jak nám ta klientela jakoby roste, tak už jim nestačí ty naše starý vrány prostě, ale už ti jako něco modernějšího tohle, takže za 14 dní jdeme do Německa se podívat na nějaký už pořádný závodňáky, ostrý, velký, tovární, a takže věřím, že tímhle tím způsobem to budeme dál rozvíjet a proto Drivers Club, protože prostě tam zastřešujeme spoustu těch aktivit a říkáme, nebo chodní myšlenka, že to bude prostě takový nějaký jako komplexní motoristický vzdělávání po autoškole a tímhle tím směrem se snažíme furt jako ubírat. No. A jak dlouho fungujete? Od toho 2012, takže 12 let už. Hezky. 12 let už to jedeme. Teď jsme vlastně rok tady na Kladně, kde máme svůj garáž, takže tam vlastně si ty naše auta jako servisujeme a připravujeme. Kladno, protože jsem dřív bydlel tady na Velký Dobrý, takže jsem to měl blízko. Pak jsem se teda odstěhoval, teď to mám trošku dál, ale furt Kladno vlastně na to, co třeba ta Poldovka vlastně nabízí prostorově. A už ne tolik esteticky, ale prostě, i když jako má to své kouzlo samozřejmě, ale... Řekněme to takhle. Ale když tam přijede pak jako nějaký Ferrari jako za náma a jezdí tam přes ty kole a rozbitý asfalty, tak to není úplně ono, ale jako kouzlo to má, o tom žádná. A samozřejmě jako ta dostupnost cenová i jako Kladno versus prostě Praha, to nemá úplně no. A je to kousíček na druhou stranu. Jo, tak teď s tím elektrem je to vlastně zadarmo ježdění, takže já jsem úplně v pohodě. A... Děláte servis teda, řeknu, sportovních aut nebo i normálních aut, jak tam fungujete? Nebo ztráte jenom ty svoje? Hele, primárně jsme to vlastně brali tak, že chceme tam dělat ty svoje auta a potřebovali jsme na to už relativně víc prostoru, protože dneska už máme těch aut asi 6 nebo 7 těch vlastních, co používáme a pronajímáme. A co je to ty auta vlastně, který máte teda k dispozici teď? Jo, hele, od té Fiesty kapový, o který jsem mluvil na začátku, že to bylo to moje první okruhový auto, takže 1.4, ale lehoučký vlastně a používáme to na ty kurzy, na ty sosnový pro začátečníky a vlastně je to jako super kára. Tak to Sosnova je maličký okruh, že jo, tak tam to vlastně asi sedí. Jo. A je, ono to vypadá příšerně to auto, jo, je to starý z roku 96, ale prostě funguje to a udělá to rohlík na tváři každému, kdo se do toho vleze, ačkoliv to nečeká. A pak nějaký bavoráky, M3 E46, 130 kapovou, který používáme zase na vytrvalostní závody, na velkých okruzích. Evo 9 tam máme jednu, dvě vlastně závodní, zase na Sosnovou a na nějaký třeba mimosezónní věci, víc rallyový. A teď vlastně C63 AMG, což je zase takový postavený spíš pro ty, co chtějí už trošku jako silnější auto, modernější auto, ale není to úplně závodák, takže nějaký track day a takovýhle věci na tréninky. A teď řešíme právě nějaký jako vyloženě GT4 AMG, což je prostě z továrny postavený auto, top notch jako závodák. Ne ta nejvyšší kategorie, furt je takový jakože udržitelný, jakože výkon cena poměrově, ale vlastně jako proper race car. Hustý. Takže když s někdo u tebe zaplatí kurz nebo u vás, tak vlastně může sednout tady do těch aut po nějaký době samozřejmě. Jako je jasný, že musíš začít s něčím normálním, když to máš v ruce, tak můžeš jít dál.
Jo, jo, vlastně všechny ty auta se používají jak buď na ty jako určený závody amatérský, anebo i v rámci těch kurzů a různých akcí, které děláme, tak si vlastně člověk, když si v fozovkách nechce ničit to své auto, nebo nemá auto, který by na to bylo vhodný, a ačkoliv já vždycky lobuju za to, aby tam vzal, ať je to cokoliv, kdybys měl jako řekl, že máš jenom tohle, tak bych ti řekl, ať tam s tím přijedeš, protože prostě s tím jezdíš, jezdíš to normálně ruce, a chceš jasně vědět, co to jako dělá, když už se něco přihodí, jakože doufá, že se nikdy nepřihodí, ale nikdy nevíš prostě, že jo. A takže ať je to 1.2 HTP, prostě Fabie, nebo prostě máš Lambo, mám klienta, co má Lambo STO, a říkám, hele, prostě pojedem do Sosnoví, sice je to 1 kilometrový okruh, který má jako z miliardu zatáček a je to vlastně pomalý, pojedeš tam na dvojku, na trojku maximálně, ale tam to auto pochopíš v té pomalé rychlosti, pochopíš tu fyziku, takže vždycky já jako se snažím nutit lidi, ať přijedou s tím svým autem, s kterým jezdí běžně. Ale samozřejmě zase zároveň je nutno říct, že to auto to třeba nevydrží jako 3 hodiny toho tréninku tam takhle jezdit. Jo? Takže proto to třeba snažíme se kombinovat, že nabídneme, OK, hodinu si jdeš se svým autem, ať ho fakt pochopíš, a je jedno jakou rychlostí, ale budeš se učit ty techniky a ty základy. A pak teprve si sedni do toho našeho, který prostě si můžeš trošku jako mu dát a více jako užít zážitkově a naučit se něco zase pokročilýho, a ať se neníčí to své auto. Takže jako všechny ty auta, buď co na ty závody, nebo i na ty tréninky, a nějak se to kombinuje prostě jak komu, dost individuálně, musím říct. Jo, to dává smysl asi, no. No. Jezdí teda lidi jako s normálním autem, řeknu, trojková oktávka, takže normální auto? Jo, jo, ale jezděj, já jsem za to rád, protože si myslím, že fakt to jako je potřeba, aby ty lidi, když už mají nějaký pocit, že buď že chtějí jezdit rychle, nebo umějí jezdit rychle, tak aby vždycky přijeli na takovouhle věc, kde pochopí moc rychle, nebo velice rychle, že buď to úplně neumějí, a nebo to nezvládají, a je potřeba fakt jako se tomu věnovat. A je spoustu lidí, co řekne, že má naježděno miliony kilometrů v kamionu, co mě tady chcete učit, a prostě odjede první kolo a řekne, OK, tak ty asi jako tohle je trošku něco jiného. A je to tak, že na tom okruhu musíš trošku jako přepnout, a ačkoliv nechceme s tebe dělat jako Schumachera za jeden den, tak ale prostě, abys pochopil tu fyziku toho auta, nějaký ty zákonitosti, co se má kdy dělat, jak, co znamená příprava prostě toho auta před zatáčkou, jakým způsobem máš projíždět zatáčku, jakým způsobem využívat šířku trati, na co si dávat pozor, technika vedení pohledu. Každý, kdo jezdí na motorce, ví, co znamená technika vedení pohledu, nebo minimálně to musí asi dělat jako intuitivně, protože jinak prostě ví, že když někam nekoukáš, tak tam ta motorka nikdy nezatočí. A v tom autě je ve finále to úplně stejný. Akorát, že tím, jak jsme zblbí a zdeformovaný z toho běžného provozu, že koukáš vlastně na auto před sebou, na jeho kufr, který je pár metrů, tak vlastně zapomínáme na to, že ty potřebuješ koukat co nejvíc do dálky, koukat se vždycky v obod dál, než aktuálně zrovna jedeš do té zatáčky, když tam teda samozřejmě je vidět. A tohle jsou vlastně takový základy, které je potřeba si jako vždycky připomenout i na tom okruhu. No. Jo. S tou motorkou přesně, byl jsem na nějakých motoškolách a po každý mi to jako hrozně moc dalo. No. Ač jezdím od 15, ale prostě je to něco jiného, jako jezdit prostě na kafe tam a zpátky je úplně něco jiného, než když se snažíš teda udělat něco trošku cíleně. No. Hele, tenhle ten drill vlastně v každém asi sportu, nebo nejenom sportu, tak, v každé činnosti, prostě tak, jako lidský, ať už je to vaření, hraní na kytaru, nebo prostě MMA, nebo auta a motorky, prostě ve všem, že je to jenom o tom, jaký čas tomu věnuješ, a jestli máš někoho, kdo tě dokáže trošku malinko jako směřovat tím, na co se soustředit a čemu ten čas vlastně jako věnovat, tak tě to jenom zrychlí ten progres a vlastně nějaký ten to učení, nebo celou tu křivku toho učení, takže hele, považuji to přesně jako za zcela standardní věc. Ale mám pocit, že vlastně na té autě se trošku zapomíná. Že ty motorky jsou v tomto specifičtější a vlastně jako, ačkoliv je míň na té silnici, tak třeba ty kurzy motorkový a akce motorkový jsou mnohem vyprodanější než ty autový. Že tam ten průser cítíš mnohem jako blíž. Tak, no. Přesně tak, je to jako, každý ví, že motorka je prostě jako, může být svině a spadneš z ní možná jenom jednou. Jo? Už to u toho auta jako dneska s těma plechama a ta bezpečnost těch aut je jako obrovská. Takže málo kdo má tu tendenci si říkat, jako, že to, co dělá každý den v rámci toho běžného provozu, je vlastně statisticky možná ta nejnebezpečnější věc, kterou jako dělá v tom životě. Jo? A tohle se snažíme maličko možná jako měnit a trošku ty lidi tlačit do toho, že investovat prostě, já nevím, plásnu, ten kurz stojí třeba trojku, nebo jako jo, prostě nic zásadního, dvě nádrže, on dneska možná 1,5, dneska jenom už. A prostě je to věc, kterou můžeš jako fakt pro sebe udělat a může ti to v fuzovkách zachránit život. Jo, to určitě. A ať nezakecáme ten servis, takže když má někdo auto, který se chce jako dobře starat, tak jste varianta, kam jako s ním zajet? Jakože se postaráte i o civilní auto, řeknu? Jo, hele, jak jsem říkal, začalo to tím, že tam chceme dělat primárně svoje auta, ale
doba se nějakým způsobem pohnula, že jo, od covidu přes prostě energetickou krizi a tak dále. Takže je cítit, že teďkon třeba lidi úplně nechtějí utrácet tolik za tu drahou zábavu a proto i ty naše auta trošku teďkon víc stojí, než jezdějí, proto jsme i my se tam museli trošku jako adaptovat na tuhle tu situaci, přijmuli jsme nějaký nový mechaniky a vlastně z toho děláme teďkon takový jako půl na půl se tam staráme o ty naše auta, plus klientský, ať už sportovní, anebo prostě, jak říkám, úplně běžný auto, který tam přijede a potřebuje běžný servis, tak mu se rádi prostě uděláme, tak ať ta dílna jako jede, ať se tam něco dělá a vůbec ne, ať vydělává, ale jenom ať prostě jako se tam něco, ať se používá, jo, protože prostě je to jako hezký prostor, nechceme z toho úplně nutně jako tam odsaď odcházet, máme tam 450 metrů, což je prostě absolutně zbytečný luxus v tuhle chvíli, ale prostě tak ať se to využívá jako a něco se tam děje, takže kdyby kdokoliv potřeboval, nejenom z okolí Kladna, děláme i, že vyzvedneme auto v Praze, přivezeme sem, odvozeme zpátky, takže kdykoliv cokoliv, moc rádi pomůžeme. Ten celá ta akademie vlastně stojí na tom, na těch bedrech toho motorsportu, to znamená i ty kluci, který tam jako máme, tak jsou nějakým způsobem vychovaný v tom motorsportu, takže vlastně nám je jedno, jestli v tu chvíli děláš GT3, anebo děláš prostě, jak říkám, Fabie 1.2 HTP. Hele, je to furt auto, 4 kola, volant a nějaký destičky, nějaký vole a to prostě se kluci vždycky přizpůsobí rádi. No jasně. Mně je to sympatický, to, že jsou to lidi, kteří mají k tomu vztah, protože tím, že jste okolo závodění, tak je to pro vás v tom životě něco důležitého a není to o tom, že prostě to auto je fakt jako jenom ten spotřebák, který jezdí tam a zpátky a máš to úplně jako na parku. No. Jo, když to není elektrický, tak to taky je. Ne, dělám si srandu. Ale zase upřímně, já jsem k těm autům nikdy neměl nějaký úplně jako extrémní, jako nějaký citový vazby. Jsou auta, který jako mám rád, který se mi líbí a tak dále. Ale tím, že jsem jako vychovaný v tom motorsportu, tak tam je to jako věc, který, když by ti bylo líto, tak s ní prostě nemůžeš jít jako úplně moc rychle a každý škrábnutí by tě prostě rvalo prostě vlasy a srdce. Takže já nejsem úplně ten jako ta pečlivka, že třeba moje auta nejsou jako žádný krasotinky, prostě, který bych každý den leštil a myl a luxoval a tak dále. Jsem tam trošku prase, ale naštěstí já nejsem ten, kdo tam dělá ten servis, jsou tam ty kluci, který k tomu mají ten vztah správnej. A jak říkám, je jim jedno, jestli dělají GT3 nebo Fabii a prostě vždycky se tomu pověnou moc rádi. Když jsme mluvili o tom učení se toho řízení nebo to vlastně čehokoliv, tak vlastně minulý podcast, co měl Roberta Kenia, který mi doporučil jednu knížku ohledně toho, jak se učit. Zajímavá věc, ale co z toho jako vypadává jako ta hlavní informace je, že to musí věnovat nějaký čas, není úplně málo. A druhá věc je přesně jako učit se jako cíleně to, co potřebuješ. Že jako jenom dělat dokola to samý tě samozřejmě posouvá nějakým způsobem, ale ne úplně rychle, když máš přesně nějaký vedení nebo někoho, kdo tě nasměruje, aspoň tu cestu teď běž nějakou dobu. Jo. Takže to je ten point toho, jak se zlepšovat nejefektivnější. Stoprocentně, jak říkám, jako kdyby to takhle nebylo, tak já nemám práci, protože prostě instruktora nikdo nepotřebuje v tu chvíli. A jak říkáš, je to stejný asi u trenéru prostě v jakýmkoliv jiném sportu nebo v jakýkoliv jiné činnosti. A jenom to může urychlit ten progres. Jsou lidi, kteří prostě mají nějaký v fúzovkách talent, takže jim to jde jako rychleji celkově, ale furt je to jenom o tom čase, který tomu prostě věnuješ. A z mýho pohledu i ten talent jako často může být vlastně jako kontraproduktivní. I to cítím, že to byl třeba ten můj případ, že vlastně mi všechno relativně rychle šlo, ale nemusel jsem nad tím tolik přemýšlet a vlastně dneska, když to vidím zpětně, to, co já se učím i skrz ty vlastní kurzy a skrz to vlastní učení, tak sám se furt jako zdokonaluju a docházejí mi věci nový a nový, který jako pak můžu použít zase v rámci toho coachingu a vlastně dneska bych si troufnul říct, že bych byl jako o tolik jako lepší, protože už mám ty znalosti a dokázal jsem si to pospojovat a ten jako v úzovkách vrozený už spojíš s nějakým jako věděním a něčím jako, co tě pak dává jako hlavu a patu, no. Že předtím to bylo prostě trošku punkový a je to vidět u spoustu jako lidí, že jim jako něco hodně rychle jde. Mají pocit, že vlastně nepotřebují pomoc, což prostě je běžný, že mladý kluk prostě, když mu to jde, tak trenér na něco, no, to víš, jo, já vím nejlíp, mě to jde. A pak vlastně ty kluci, který ale tolik toho talentu nemají, ale jsou pracovitější, tak vlastně tě nakonec předběhnou v těch, jakmile začneš dorůstat do těch třeba jako dospělých kategorií, tak tě přejedou a ty když jako nezměníš, což je fakt to nejtěžší asi pak jako změnit to, že byl jsem dobrý, nemusel jsem pro to nic dělat a teď, abych se kurva začal snažit, tak to je těžký, no. A to je fakt v každém sportu, jo. To máme v bojovkách úplně stejně. Asi je to standardní vzorec. Mně ještě napadá, že jako jedna věc je to, že máš talent nebo nemáš a prostě podle toho funguješ a rosteš, ale i to, že dřív se třeba jako nevědělo tolik o tom, jak to učit nebo jak ty informace předávat, minimálně v těch bojovkách.
jako když nebyl YouTube, tak prostě si jel na seminář, tam si něco poslech, možná se nějak špatně rozuměl, protože to bylo v angličtině, tak se nějak přines do klubu, nějak se to vyvíjelo, to asi muselo být v tom závodění, ne? Jo, a já si myslím, že třeba v tom to hrozně záleží. To rally v tomhle tom je furt hodně specifický. Tam jsou věci, které se nedají úplně moc trénovat. To znamená, ty tam vždycky bojuješ vlastně s podmínkama, které se nedají simulovat. Takže vlastně třeba okruhy jsou v tomhle tom mnohem jako sterilnější prostředí, které se dá simulovat, a proto i jako jízdy na těch simulátorech, tréninky těch okruhů, práce s datama, jsou věci, které sice dřív existovaly a dneska jsou vlastně jednoduše dohledatelné a rozšířenější, ale to rally je vlastně furt těžký vlastně jako trénovat. To znamená, ty můžeš si zavřít rad, dělají se ty testy před těma závodama, kdy si zavřeš nějaký úsek, ale ne toho konkrétního závodu, ale v nějaký daný lokaci, kde aspoň jako charakteristika té tratě je nějakým způsobem jako relevantní, a tam to jako trénuješ, ale pak přijdeš na ty závody, ono zaprší a všechno je úplně jinak. Jo, takže třeba to rally si myslím, že v tomhle tom ten vývoj nemá tak rychlej tu progresy, ačkoliv samozřejmě určitě jako technický data, to, co vědí o těch autech, co se děje během těch závodů, tak to prostě posílají někam a kontrolují a tohle. Ale ty řidiči vlastně, kromě toho videa, který je dneska jako nedílnou součástí a ještě za mě úplně nebylo, tak to znamená, že se učí ty tratě fakt jako naspaměť, když to my jsme měli spolujezdce a ten nám říkal, jaká je trať, takže na to my jsme se spolíhali. Dneska oni to fakt mají jako na 90% si pamatujou prostě celou trať, a naopak rozpis mají spíš jako takovou jako pomůcku, kde se ujišťujou a mají tam nějaký zapsaný třeba právě změny v těch podmínkách na té trati, ale tu trať jako vědí. Tak to je vlastně jediný jako takový vývoj, ale do zásadní, který ten sport trošku změnil, ale vlastně jinak se to hrozně blbě trénuje a předávání těch zkušeností je víceméně furt podobný. Je to o tom, že jako posloucháš staršího kluka, který to jezdí 30 let, a vlastně v tom řízení se toho za stolik jako zásadně nezměnilo. Samozřejmě auta se vyvíje, jezdí se rychlejš, a styl malinko se upravuje, ale vlastně to gro toho sportu je furt stejný. Jak dlouhá je ta trať, kterou se máš jako naučit v tom rally? Záleží na typu závodu. V Čechách se jezdí trati nebo závody, které mají za ten víkend, dejme tomu 150-160 km, když to je dvoudenní závod. A mistrovství světa může mít až 300 km. Ale většinou to je jako, že jedeš vlastně jednu, nebo tam se to skládá z těch rychlostních zkoušek, což jsou vždycky úseky, plácnu od 5 do klidně až 40 km, 30 standardně. A, takže to je ta jedna trať a tu jedeš většinou dvakrát za ten víkend. Jo? Takže máš, dejme tomu, 10 úseků, který jdeš dvakrát, takže 20 rychlostních zkoušek a ty dohromady dají těch 300 km. Takže se učíš v úzovkách 150 km, jo, naspaměť. Já bych to nikdy nedal, takže to je dost. Já jsem byl v tomhle tom jako úplně mimo vždycky, protože jsme dojeli RZ-u, potkali jsme se s těma ostatníma závodákama nebo závodníkama a ty říkají, ty vole, tamhle ta zatáčka ta byla, co ta byla naklouzená? Říkám, kluci, já vůbec nevím, kde jste jeli, já jsem byl podle mě úplně někde jinde, já vůbec nevím, o čem mluvíte. Takže já jsem se hodně spolíhal na ten rozpis vždycky, taky bylo znát, jestli jsem si ho napsal dobře nebo špatně podle toho, jak mi to vyšlo, ta RZ-a. Ale spoustu lidí jako má rozhodně lepšího pamatováka a dneska se to fakt na tom nejvyšším levelu bez toho nedá dělat. Jakože fakt tam ty kluci tráví čas, myslím, že to všechny, nebo spoustu z nich jako nesnáší, že to je jako čas úplně jako promarněný ve smyslu toho, že fakt jako sedíš, čumíš na tablet, jak někdo jede prostě nějakou tráť, ale ne, bez toho to nejde, prostě bez toho by tam nemohli jet takovou kudlu, jakou tam prostě dneska jedou. To je přísně. A když koukneš na ty videa, tak je to prostě jako absolutně mimo, jako chápání běžného člověka. Když zmínil ten film Rivalové, Niki Lauda a James Hunt, jo? A Hunt byl takový ten akčňák hrozný, který k tomu chlastal a všechno možný. Jsou ještě dneska takovýhle závodníci? V Čechách? Ne, no. Ty brďo, asi ne. Jakože ten sport ani v té formuli, ani v rally, ani na okruzích, v rámci těch nejvyšších levelů už tohle jako nemá své místo. Jo? V osmdesátkách ještě prostě v rally si viděl ty záběry starý, nebo dneska vidíš ty záběry z osmdesátek, kde frajer prostě mu tam takhle na tý časomíře, že mu tam bliká těch 10, 9, 8 do toho startu a on teprve jako típá cigáro, pinká z okna, zavírá dveře a startuje rovnou. Jasně. Takže to byly prostě velký jako střelci, ale dneska už to tam není. Dneska je to jako super profesionální prostředí a točí se tam obrovský peníze samozřejmě ve všech těch disciplínách. A to místo už tam pro tohle jako rockerství už jako moc není. Jsou určitě týpci, který jako charakterově vyzáží a podobně, tak tomu mají jako blíž, některý dál, někteří jsou jako hodně distingovaný, ale že by tam byly vyloženě takovýhle jako punkeři, to už jako není.
No, jak myslím, že ten Kimi Räikkönen byl možná jako poslední, který jako prostě, že jo, odstoupil v Monaku a než by došel jako zpátky do boxu, tak radši šel na tu svoji jachtu a rovnou si tam sundal kombinézu, začal tam pít pivko prostě s kámošema, takže ten byl asi poslední svýho druhu. Já jediný, co sleduju z motorsportu, tak je Dakar vždycky na začátku roku, to mě prostě baví. A letos jsem sledoval Davida Pabišku a Podmola, kteří jeli vlastně jako kámoši spolu, že jo. A bylo to hrozně fajn sledovat, jak zase jako specifický závod a ještě jeli tu kategorii Original by Motul nebo Malé moto, jak se tomu říká. Bez asistence, takže si sami servisovali motorky a celou tuhle věc. A tam to mě právě jako ještě dejchalo trošku tímhletím. Jo. A jako takhle ten Dakar tomu nahrává, prostě seš v poušti v bivaku, je to jasný. Tam je to jako super dirty prostředí, jsem říkal, že okruhy jsou čistý, rally je špinavý, tak tady je to nejšpinavější, že jo, prostě. A nezažil jsem ho, takže nechci jako vůbec o tom mluvit jako nějak fundovaně, ale to, co z toho prostě, jak to vidíš, když se s těma lidma bavíš, a spoustu známých to jako jelo, a to je jako masakr. Tam je to asi to pravý dobrodružství. A má to jako nejblíž k těmhle s těm jako původním jako dobrodružným závodům, ale já bych to asi ani nechtěl, člověče, to musí být jako fakt strašný. Musí být strašně očistec, jako ty kilometry, co oni jdou na té závodní mašině, v tom nesmyslu, ještě ty přejezdy k tomu dlouhatánský, to je... A ten Libor měl, že jo, tam ty pády a tohle, ty jako klobouček. Jo, obrovský. To a vlastně to bylo i sdíleli jako na tom hlavním kanálu, že jak bylo prostě seklej, zašitej, oteklej potom, to bylo dobrý. Jako nechápu, jak to člověk může je zdravý, na tož pak takhle rozbitej. No. Na druhou stranu, když jsi sledoval ten tým Audi, který, ten pilot, jsem potom jméno, Sainz. Ano, který mu je 65, že jo, nebo něco takovýhle, klobouk dolů. Na druhou stranu to je jejich zázemí, kolik auta měli, co byli schopni jako operativně řešit díky tomu rozpočtu, to bylo taky někdy jinde. No. Zase to je ten jako highest level tohle tý konkrétní disciplíny, takže prostě to je fakt tovární tým a zase obrovský prachy, obrovská profesionalita a tým prostě jako blázen, jak jsme se bavili od těch fyzio všechno, tak tam to mají všechno čtyřikrát podle mě. A taky to podle toho vypadá, no. Ale prostě stojí to nějakou korunu a moc těch týmů tam takový lech není, no. Je to tak, no. Ale čas zaplatit složenky, já udělám rychlou reklamu. Díky za Monstry, kluci, jako vždycky. A poděkuji všem, kteří podporujete projekt na Hero Hero. I část tohoto podcastu s Marťasem bude potom na Hero. Takže na to mrkněte, případně se připojte. Mrkněte se na fptshop.cz, na čepice a kávu. A poslední spolupráci připomenu goldnutrition.cz, promokovat jeho mlák 10, doplňky stravy, proteiny, tadyhle ty srandy, co potřebujete na sport. Takže díky. A my můžeme pokračovat. Okay. A teď mám krátkou tu pauzu. V pořádku. A jak se dostal k filmu teda? Protože to je jedna z velkých témat, který určitě budeme řešit. No, potom, co jsem přestal vlastně závodit, tak jsem hledal nějaký formy, nějaký jako seberealizace a použití toho, co si myslím, že umím nejlíp a zároveň umím možná jako jediný, protože nic moc jiného jsem se v životě zatím nenaučil a zatím to nevypadá, že by něco mělo přijít, protože školy jsem nějakým způsobem v rámci toho ježdění, závodění a nějakého pocitu, že budu prostě jednou mistr světa, takže školu nepotřebuju, hlavně mě hrozně nebavila samozřejmě. Když porovnáš jako jezdit závody, rally a pak chodit do školy, no tak to je prostě jasný. Co si vybereš, jasně. Co si vybereš, sice jako můžeš furt všude tvrdit, že škola je jako samozřejmě priorita, ale v hlavě to máš jinak v těch letech. Takže jsem hledal něco, jakým způsobem prostě ten svůj nějaký použít. Jedna věc byla ta Driving Academy, Drivers Club dneska a druhá věc, co mě tak jako napadla a vždycky mě to zajímalo, vlastně byla ta kaskadéřina a pak po nějakých letech prostě, nevím, jestli to bylo 2015, 16, jsem se teda jako odhodlal, našel jsem si ten mail na toho Láďu Lahodu, na tu filmku, napsal jsem mu mail, nějaký CVčko základní a on mi teda odepsal, že jako to vypadá, že možná něco umím, takže tady mi posílá kontakt na Jardu Pšeničku a že ten si mě jako vyzkouší na letišti. Hezky. Tak jsem si zavolal s Jardou Pšeničkou. Já tam, než budeš pokračovat, tak Jarda Pšenička je pan oldschool kaskadér. Takhle si toho člověka představuješ. Když řekneš prostě oldschool kaskadér, tak to je on. Vystříhaný na kostku. Přesně. Křičák. Výborný. Absolutní OG. A hlavně v těch autech teda i. Takže Jaru jsem si zavolal. A vzal jsem si odtahovku tátu, naložil jsem na to tu svoji Fiestu, protože mi to přišlo jako nejlepší auto, nebo možná tenkrát jediný, který jsem na to mohl použít, ačkoliv předokolka, tak nevím vlastně, co mě napadlo, ale prostě jsem to vzal, vyzvedal jsem ho na vojenské nemocnice a vyrazili jsme směr letiště a
znáš ho, on není zase taková úplná jako extra mluvka, takže jako ze mě tahal něco jako pomalu, nebo spíš já z něj možná bych řekl, že jsem se jako hodně vyptal, protože jsem vlastně vůbec nevěděl, o čeho jdu. A nakonec z něj vypadlo, že mám jako velký štěstí, jo, chlapče máš, protože tvoje babička mě zachránila život. Tvoje babička vzala moji dcerku do školky, když ji nikde jinde nechtěli vzít. Hezky. A říkám, no tak výborně. To jsme začali správně. Díky babi, tak to je na dobrý cestě. Yes. Takže tam měla babička u mě nějaký oko, takže díky tomu možná vůbec jako souhlasil, že mě někam vezme. A nakonec to nějak dopadlo. No. Na letišti jsme něco najezdili a potom postupně, kdykoliv mi zavolali, tak jsem vždycky to vzal, ať se dělo cokoliv. Prostě věděl jsem, že těch příležitostí nemusí být mnoho a stačí párkrát říct, ne, nemůžu zrovna čas, něco a už ti nezavolají. Takže to teda držím doteď, to, jako, to se nezměnilo. Ale postupně nějak tenkrát teda jsem začal z nějakého trafiku, že jo, prostě jezdit jako, kde mezi tebou lítají ty velký fréři, typu Pšenička a Klaus a spol. A až dneska věřím, že patřím do toho v úzovkách užšího autíčkářského týmu, za což jsem prostě strašně, strašně rád, strašně vděčný a strašně mě to baví. Rozhodně. Já vzpomínám, Army of Thieves to bylo, Pepe Jirinek to koordinoval a ty jsi tam dělal nějaký drift na kruháči právě s M3-kou to bylo? Jo. To bylo jedna z těch našich M3-ek právě tenkrát, co bylo. Dokonce tvoje auto teda ve filmu. Já jsem si vlastně mohl jako jezdit v tom filmu své vlastní auto, což se úplně často nestává, nebo skoro nikdy. Já se právě pamatuju potom, jak mi jel, nějak jsem spolu mluvil, říká, tyhle, to je debil, tyhle, on tohle pokaží stejně, tyhle, jak je to možný. To mi teda neříkal, ale, no. Ale dobře, tak to zní dobře, tak to zní dobře. Si vážím. A jo, to bylo jedno z těch vůbec nejzábavnějších asi natáčení. Za to, že jsi vlastně měl své auto, který znáš, to znamená, nemusíš se úplně nějak extra jako na to přizpůsobovat a učit se to a vlastně chytat ten pocit, ale hlavně jsme fakt měli, že jo, 2 dny Mariánky jenom pro sebe a řekli, tady nám zadriftuj, Jarda Pšenička jezdil v tom Ukrajinu dneska, musíme říkat, takže v kamerovém autě, a takže takhle jsme jako 2 parťáci si tam jako ripovali po Mariánkách a bylo to super, to bylo fakt jedno z těch nejzábavnějších natáčení. No a teďko poslední jako novinka vlastně úplně aktuální, protože to 14 dní, nevím, co jste se vrátili ze států, něco takového na projektu Extraction 2 si byl v tom řidičským departmentu, nevím, jak to nazvat dobře, prostě jeden z těch lidí, tam jezdili s autama a vyhráli jste cenu Taurus Stunt Awards, což je pro posluchače něco jako Oscar pro kaskadéry, protože Oscary nedostáváme, ale Taurus je taková věc, která to jakože supluje, nahrazuje a je zaměřená čistě na ty kaskadérské akce a právě za tu automobilovou hníčku nebo za ty automobilové akce na Extractionu kluci získali Tauruse, takže gratuluju a to je velká pecka. Moc děkuju, je to velká pecka. Až občas možná moc velká, ve smyslu, že je mi to občas trošku hloupý vůči těm všem kaskošům, co ty vole to dělají prostě těch 30, už filmka má 60 let, nebo kolik ne, ale prostě vole, 50 let to dělají všichni minimálně, nebo ty, co tam jsou od začátku. A prostě já jsem tady od 16, takže dejme tomu jako 8 let, 9 a mám Tauruse, jako no, což prostě se málo komu poštěstí, jsem za to extrémně vděčný samozřejmě. A nejenom těm amíkům, který nás tam jako vzali, přibrali do toho týmu na ten Extraction, ale všem těm klukům, který prostě, s kterýma jsem kdy jezdil a který jako vlastně za tohle můžou, protože včetně těch Jardů Pšeničků a všech, kteří udělali tomu prostě jméno té české kaskadéřině a utíčkářství v rámci filmky, protože co si budem, filmka je jedna z těch mála, nebo možná úplně jediná, která k těmhle těm velkým projektům se jako dostává, takže všichni tyhle kluci, kteří to dělají takhle dlouho, tak se zasloužili o to, že přišla ta klika a šance odjezdit něco na Extractionu a nakonec za to dostali takovýhle nějaký ocenění, takže obrovský díky všem a jak říkám, je to občas vůči ostatním, je to maličko jako až hloupý a když kluci jako přesně přijde Jirka Kraus a gratuluje ti a říkáš ty vole jako děkuju. Ale vím, že ty jsi tam taky jako několikrát mohl být a tohle je to takový jako dvousečný. Jakože já byl strašně rád za tu nominaci, hrozně jsem se těšil. A je to příležitost se prostě podívat na výlet do LA, kde jsem nikdy nebyl. V Americe jsem byl jednou na 3 dny a takže to, že tohle to už za mě bylo jako maximum, co jsem chtěl a byl jsem mega spokojený. A ta výhra byla taková jako třešnička na dortu, za kterou samozřejmě jsem rád. Ale ty vole, je to takový jako, rozhodně jako neskákám do stropu, když potkám kluky a gratuluju ti, tak prostě jako hodně humble.
No jasně. A to je správně, tak to má být. Tak doufám, že až přijde ta soška, nebo ta soška, to je socha kráva, že jo. Podle mě si to jako kompenzují to, že nemají ty Oscary, tak si udělali sochu, která je 4x větší než nějaký Oscar a 50x těžší. Tak ji někam vezmeme, ať si ji všichni jak už, jo. Nebo já nevím, jestli ji neuděláme jako kolující prostě. Putovní. No, putovní. Mě vidím to starou paní pošťačku, jak to vezme na tom mozaičku. Vidíme. Yes. Každopádně to je pecka. A jaký byly státy? Hele, zajímavý. Já jsem viděl, že jste si půjčil nějakýho Nissana maličkýho. Strašný vehikl jsem si půjčil. Samozřejmě jsem šetřil každý dolar, co šel, protože ty státy jako nejsou levný a ku podivu nejsou za to žádný prize money, že jsi nominovaný nebo že vyhraješ Tauruse. Možná, když bys to pak dal do toho železa, tak je to opravdu jako věc, která možná jako hodnotu mít bude, ale to asi dělat nebudem. A takže jo, na chvíli jsme tam půjčili auto, projeli jsme se LA, takový ty mastcí věci, vlastně vzal jsem tam ženu, která už tam byla, takže ta naplánovala všechny výlety a viděli jsme asi relativně všechno, co šlo, ale musím říct, že vlastně asi to není místo, na které bych se nutně potřeboval vracet, konkrétně to LA. A obecně Kalifornie jsem si vždycky představoval, že je takový místo, kam bych vlastně si dokázal představit, že bych tam žil, protože za A pracovně, že tam je ten Hollywood, že jo, samozřejmě, tak jako jasně. Tam bude práce spousta pro nás, šikovný autičkáře. A za B, že je tam oceán, takže surfing, což je moje prostě jako number one sport, který jako miluju a snažím se dělat kdykoliv je příležitost, ačkoliv jako vnitrozemská krysa toho těch možností za stolik nemá, tak ale miluju to, takže jsem si říkal, Kalifornie, ty to je země zaslíbená a takže jsem si tam chtěl zažít. A člověk, když si tam popojil trošku jižněji, spíš někam směrem k tomu San Diego, tak tam jsme zažili, protože nás tam vzal k sobě jeden známý emigrant z Čech, co tak jezdí závody v rally, jezdí v Americe, tak jsme se někde potkali, pobavili a on říkal, že když pojedeme, tak určitě ať dorazíme. Tak jsme tam u něj dvě noci byli, vzal mě do vody, půjčil mi surf a tohle, takže tam to bylo boží. Tam jako se mi to fakt líbilo, bylo to spíš jako vesnice než nějaký město, ale jakože ten stres toho LA nebo těch velkých amerických měst asi jako není nic pro mě a jako přesně vidíš pár těch hezkých jako zajímavých věcí, ale že by si z toho sednul na prdel, já myslím, že v Evropě máme spoustu jako hezčích věcí, hezčích měst, nebo jako Praha prostě jako nemá úplně za mě moc konkurenci a v rámci toho sightseeingu, takže tam spíš dechne ta atmosféra toho Hollywoodu, což je zajímavý, protože filmy miluju od malička, takže tam spoustu věcí, které jako chceš vidět a spojíš si je s něčím. A prošli jsme samozřejmě všechny ty studia a podobné věci, takže to bylo parádní. Zároveň hrozně důležité bylo, že jsme tam nebyli sami jenom takhle dva, ale byla tam vlastně s náma i parta kluků, co loni vyhráli Taurusy, Mára, Pavel Boušek a tak dále. Majda tam byla, která byla nominovaná na dvě ceny dokonce. Nakonec si to bohužel neklaplo, ale věřím, že u ní to není otázka, jestli, ale jenom kdy. To prostě klapne, je to prostě strašně šikovná holka. A takže jsme tam sdíleli vlastně jako takhle ten čas a bylo to super. Bylo to hezká zkušenost, jak říkám, ceny taky byly krásný, byly to nervy a jako zpětně úžasný, absolutně úžasný. Přál bych to každému a doufám, že se tam každý z té filmky jednou podívá. Yes, budem si držet palce. Přesně. Já v tuto chviličku ukončím naší sekci, která bude na YouTube a na Spotify. Poděkuju za povídání a všechny vás pozvu na to Hero Hero, kde budeme pokračovat ještě o filmu, o autech a mám tam nějaký dotazy od našich hrdinů, na který se podíváme. Takže zatím díky a vidíme se za chvíli. Čau. Ahoj. Tak jako určitě největší v fuzovkách kousek, co jsem měl možnost dělat, bylo teď na tom Extractionu to převracení. Super bylo, že jsem na to měl vlastně i nějaký tréninky nebo zkoušky. Což bylo super. Super bylo i to, že se to nedařilo technicky moc. A kdybych bral něco úplně univerzálního za rozumné peníze, tak se bavíme třeba o Subaru BRZ. To už se dneska neděje teda, ale když jsem musel dublovat holku a dokonce tě jako museli třeba nalíčit, tak to jsem jako opravdu trpěl. Au. Jo.